si nehrajem. Prostě hrajem. Odpolední vysílání Hej Rádia a v předvánoční čas zdravím, scenáristku, režisérku, moderátorku a taky vlastně zpěvačku, to je pro nás zásadní téma. Dobré odpoledne, nevím kam, pravděpodobně asi na Moravu. Je to tak? Dobré odpoledne, Dario, zdravím. Ahoj, zdravím z Brna, samozřejmě na Moravu, protože chystáme tady Vánoce, bramborový salát a tak, klasika. 23. Že jo? Předvánoční čas jsme vás s dovolením vyrušili z důvodu toho následujícího. Tak kapela Loreta je velkým vítězem prosincový klubovky, to je hitparáda, kterou Hej Rádio pořádá s nároďákem v Jaroměři. To je klub, který vlastně brzo taky může pozvat i vás, až to bude možný. Velká gratulace, Dario, mimochodem. K téhletý výhře. Tak teď ale od Lorety zatím stranou, pojďme se bavit o tématu, o kterým jsem mluvil před chvilkou. Tak scenáristka, režisérka, moderátorka, zpěvačka, co víc aktuálně jste? Nebo všechno dohromady, jak to máte? Tak všechno dohromady momentálně asi, protože tu část té režijní i scenaristické práce třeba na velký filmový pohádce mám za sebou a teď čekáme, až nás pustí do kin, že jo? Ale momentálně pracuju na scénáři asi nejvíc, protože hrát s volkama nemůžem. Tak dělám scénář k velkému Tříkrálovému koncertu, který na ČTčku každý rok běží, taková ta charitativní akce, kde se vybírají peníze, a který bude letos úplně jiný, protože prostě v divadle obsazeným, tak jak to bývá vždycky, být nemůže. Takže momentálně asi bych řekla, včera jsem ten scénář dopsala, takže momentálně jedu na téhle vlně. Daria Hrubá ve vysílání Hej Rádia z několika důvodů. Za chvilku se dostaneme ke kapele Loreta. Vy jste zpěvačkou v téhle kapele. Nicméně ještě mě zajímá jedna věc. Já jsem tady zmínil dubbing. Vy jste dokonce dubovala, tuším, že v jednom nebo více seriálech. Jak to je? Já jsem o vás totiž zjistil, že to snad má být Dallas, co jste dubovala. Je to tak nebo ne? Jak to je? Takhle, já jsem začínala jako dubbingová vlastně úpravkyně dialogů a potom dubbingová režisérka. Jo, takhle. Chvíli potom se tady k téhle práci přidala i naše kytaristka Pavla Muza-Horňáková. A já už nějakou dobu jsem přišla od té dubbingové režie k režii dokumentů a následně, říkám teď asi největší, co mám za sebou, je režie filmové pohádky Největší dar. A takže jsem přešla k tomu, k té hrané tvorbě a k dokumentární tvorbě a ten dubbing, té úpravě dialogů se věnuje kytaristka. A stran dubování, my jsme dělali obě dvě ve studiu a začínali jsme u malých roliček v Dallase, když si pustíte Dallas, tak vždycky, když má JR sekretářku, tak je to buď já, anebo naše kytaristka. My jsme se tam střídali, protože JR vždycky jednu vyhodil, najmul druhou, takže asi jo. Tak, ale i tak těch seriálů mám za sebou spousta. Já myslím, že takovej asi nejzajímavější jsou seriálu, jsou Akta X, který tenkrát jsem režírovala, ale hlavně tam jsme toho taky nadabovali, jak Muza, tak já, spoustu ale těch filmů, který nám prošly rukama, kde jsme se ozvali, je hodně a teď akorát už se tady tomu věnuje jenom Muza, já už mám tu práci trošku jinou. Toho dabingu jsem zběhla. Ještě nakonec prvního vstupu k dabingu, určitě se vás na to ptal hodně lidí. Měla jste kontakt, byla jste v kontaktu nebo potkala jste se osobně s někým, koho jste dabovala, anebo koho jste v tom dabingu tak nějak jako režírovala? Třeba David Duchovný byl někdy na vaší party někdy se podívat? Někdy. Tak David Duchovný nebyl, což je teda velká škoda, zrovna s tím by to mohlo být docela jako jízda. Jo. Ne. My jsme samozřejmě točili filmy s velkýma hvězdama, Čest rodiny Priců, kde hrál Jack Nicholson, taky bych s ním ráda zašla zapařit. Ale bohužel to se nám ještě nepovedlo. Ale třeba přijde na náš koncert s Loretou. Ty pařby, které budou možný snad brzy, budou taky, budete jimi taky, nebo vy taky budete součástí těch akcí s Loretou snad už brzy. Dáme si nos do vlasů, to je záležitost, která nás vlastně rozdělí v tomhletom prvním a druhém vstupu. Dario, vydržte prosím na telefonu, buďte s námi nahej, zatím naschle. Jasně, hezký poslech. Jdeme na tu Loretu, to je kapela, která, jak jsem říkal před chvilkou, vyhrála absolutní vítěz klubovky prosincové 2020 a druhého vydání. Tahle písnička nevyhrála, tu vítěznou si dáme úplně nakonec. To nejlepší, tady na Hej. Nikdy
Jo, hej, to je Hlas jako zvon, nicméně už žádný slzy a Loreta, tahle záležitost nám vyhrála prosincovou hitparádu Klubovka. Teď je živě na telefonu Daria Hrubá, zpěvačka kapely Loreta. Ještě jednou pěkné odpoledne do Brna, Dario, zdravíme z Hej Rádia. Ahoj vám všem i posluchačům. My jsme chtěli v tomhletom úseku mluvit o kapele Loreta. Já jsem tady zmínil rok 89, kdy jste vlastně začínali. To mě byl jeden rok, jenom pro vaši představu. A tak krása, to je. Tak krása, to je. Rok 2015, to už je novodobá historie Lorety. Co se změnilo od té doby, co jste v těch 90. letech se vlastně rozešli? Jak jste to měli tenkrát? Co jste všechno změnili? To je strašně záhodná otázka, protože změnilo se po těch letech úplně všechno, ale asi to nejzásadnější, co je, myslím, pro fanoušky hlavní, je to, že nám odešla basistka do Kanady, kde žije, a přece jenom jezdit na zkoušky z Kanady je poměrně drahý kvíček. Ne, že by nechtěla, ale no, nedošli jsme takový sponzora, který by platil letenky jednou týdně. Takže jsme museli, když jsme kapelu vraceli zpátky, vraceli jsme ji kvůli tomu, abychom zahráli bubenici na jejím velkým životním jubileu, tak jako takovou vlastně legraci. Tak jsme museli najít jinou basistku. A bubenici se podařilo najít Janičku Staňkovou, úžasnou basistku Středíče. Pravíme. No a tím pádem ona byla tím novým přírůstkem. No a další věc, která se změnila, tak to bylo to, že po čase hraní jsme se rozešli s naší bubenicí a místo ní přišla zcela mladá krev. Mladá Soňa Formanová, úžasná bicmenka, je to možná pro mě obrovský překvapení, že takhle jsou schopný ženský hrák. Neuvěřitelná prostě síla a byť tak nevypadá, protože je taková křehká, krásná, tak do toho umí tak strašně říznout a hlavně hraje takový věci, že prostě je to nádhera. Takže
To je asi to, co se změnilo nejvíc. Mm-hmm. Tak, jinak 2015, to je rok, kdy jste se vlastně takzvaně restartovali v kapele všichni. A teďka otázka, která musí určitě zaznít. Co nový materiál, co nový věci, co pro fanoušky nějaký vzkaz, kdy to bude, případně jestli to bude, jak to máte? Takhle, my jsme už, když jsme se restartovali, tak samozřejmě na začátku jsme hráli ty starý pecky z 90, ale řekli jsme si, že pokud neuděláme něco nového, tak to musíme zabalit, protože to by našlo. Mm-hmm. A nám se podařilo natočit nový CDčko, Návrat, takový typický název. Jasně. Který je moc fajn, tam jsme vlastně ukázali, že Loreta i po těch letech dokáže skládat a tvořit. A teď nás čeká, nebo už jsme nastartovali přípravu dalšího CDčka. Název vám zatím neřeknu, protože ten ještě zatím není jasný, ale nicméně, co je jasný, je už asi prvních pět písček, který máme nachystaný. Teď je pilujeme, chystáme k tomu další, no a jenom to situace dovolí, tady ta otřesná, která teď panuje tady nejen u nás v republice, ale vlastně po celém světě, tak začneme nahrávat. Tak na to se těším, na to jsem se vlastně ptal. No a to všechno z úst tedy Dary Hrubý, zpěvačky kapely Loreta. Pojďme si tak nějak zaskazovat, zkázat a přát něco na konec roku. Dario, našim posluchačům nějaký poselství a vzkaz vyšlete. Zkusme to společně. Já myslím, že dlouhá léta jsme všichni si přáli takový klidný svátky, vždycky jsme říkali hodně zdraví a vlastně nikdo se neuvědomoval, co říká, bylo to takový klišé. Je to a tak. Já myslím, že v dnešní době už je úplně jasný, že to zdraví klišé není. Tak já bych začala tím, že všem posluchačům i samozřejmě vám za mikrofonem přeju strašně moc zdraví. A pak přeju dobrou náladu a úsměv. Hodně často úsměv na tváři v tom novém roce. Protože pozor, bez toho to nejde. Mm-hmm. A poradím vám takovej fígl, to bude takový můj malý dáreček pro vás, posluchači. Ono opravdu je dokázaný, že když máte blbou náladu a je vám třeba tak nějak a prostě přistíhnete se, že se mračíte nebo že se neusmíváte, tak když ty koutky zvednete a začnete se usmívat, tak to funguje i obráceně. To znamená, nejen když máte dobrou náladu, se usmějete, ale když se usmějete s blbou náladou, tak to funguje i tak, že vám to tu náladu zlepší. Tak to je můj tip do roku 2021, který doufám, že bude zdravý a veselý. Díky moc za ta slova. Dario, vám zdraví, to je důležitý a krásný a hlavně klidný svátky přejeme, ať se nejenom v osobním životě, ale taky s Loretou daří to, co se dařit má, díky, že jste byla hostem tady ve vysílání Hej Rádia, mějte se krásně. Vy taky, přeju krásný den a krásný zbytek roku. No a my si dáme tu vítěznou, tak Loreta, už žádný slzy, tady na Hej Rádiu.